Pracujeme na výstavě, která se jmenuje Severní vítr. Je to takový výběr z klauzurních prací. Některé práce jsou starší, maximálně tak jeden, dva semestry. A jsou tady i dvě práce, které jsou úplně aktuální klauzurní práce, které byly obhajované teď koncem ledna. Ateliérová výuka na interaktivních médiích se nevěnuje pouze videoartu nebo novým médiím či práci s elektronickým obrazem, ale také dávají důraz na prostorovou tvorbu, na instalaci. Proto jsem se i rozhodla vlastně pro tu výstavu společně s Pavlem Kopřivou vybrat právě ty různá média, které si studenti během studia můžou vyzkoušet. Většinu z nich spojuje konceptuální přístup. Pro výstavu Severní vítr jsme tedy vybírali různé formáty a média s tím, že ten název trošku rezonuje metaforicky k tomu, že je to takový nový svěží vítr na té současné výtvarné scéně. Je to ta nejmladší generace, která nám vyrůstá na umělecké škole a je to tedy nějaký pohled, nebo je to aktuální pohled do tvorby a do jejich tematického zaměření a mediálního uvažování. Ty témata, které tady rezonují, jsou různorodá. Je to téma archivů, archivace dat, práci s nějakými sociálními daty, je tady práce směřující k problematice environmentu, životního prostředí, je tady téma gamifikace a další třeba také osobně laděné vlastně přístupy a témata, které studenti ve své tvorbě zpracovávají. Výstavu ateliéru Interaktivní média jsme také pojali jako takovou komunitní ateliérovou práci a vybrali jsme jednu studentku z ateliéru, která navrhla grafický design a ukazuje to právě na tu rozprostraněnost mezi těmi médii, technikami, kdy studenti se pohybují jak na výtvarném poli, tak právě si vyzkouší třeba i grafický design.